Dobrý den, máme pro vás na prodej byt v centru Opavy na ulici Na Rybníčku. Mezi výhody této nemovitosti jsou dva balkony, výhled do parku a především můžeme do budoucna ho předělat na byt mezonetový. Pojďme se na něj společně podívat. Tak jak se vám líbí? Financování probereme společně na prohlídkách. Mé jméno je Tereza Mikolajková a těším se na vás.